Nakladatelství Jan Melville Publishing uvádí audioknihu Hot. Jak uspět v digitálním světě? Napsal Filip Dřímalka, čte Jakub Hejdánek. Hudba, režie a zvuk Jiří Čada. Mým dětem Mikulášovi a Elišce. Věřím, že je i díky technologickým inovacím čeká fantastická budoucnost. Obrázky, tabulky a grafy do audioknihy přenést neumíme. Abyste o ně nepřišli, najdete je v doprovodných materiálech k audioknize na www.melville.cz lomenohod. Pro přehlednost jsme do materiálů ke stažení doplnili také seznam všech důležitých pojmů a zkratek, které se v knize objevují. Na začátku musí být příběh. Říkal jsem si během přípravy prezentace na Web Summit jednu z největších světových konferencí o technologiích a biznesu. Chtěl jsem v ní ukázat, jak mohou lidé využívat technologie a dosahovat s nimi neuvěřitelné věci, ať už se zabývají čímkoliv. Začal jsem tedy na příkladech známých technologických firm Airbnb, Alibaba, Apple a dalších demonstrovat, jak lze měnit zažité pořádky. Uvědomil jsem si ale, že jejich příběhy budou většině lidí naprosto cizí, Kolik z nás pracuje v podobných firmách? Kolik z nás má ambice změnit celý svět? Rozhodl jsem se tedy raději psát o firmách a lidech, kteří jsou nám daleko bližší. O našich zákaznících. Provozoval jsem tehdy spolu se, spolu se společností LMC portál EasyTask, fungující jako tržiště nezávislých profesionálů. Pokud jste potřebovali pomoc s grafikou či programováním, stačilo zadat poptávku a počkat, až se vám začnou hlásit někteří z tisíců registrovaných specialistů. Díky tomu jsem byl svědkem stovek zajímavých příběhů, rodících se firem, zavádění nových aplikací v biznesu nebo pozvolného rozšiřování tzv. virtuálních asistentů v Česku. Žádný z nich se mi ale nezdál pro tak důležitou konferenci dost zajímavý. Čas ubíhal a já se čím dál víc trápil tím, jak svou přednášku uvedu. Nakonec jsem sadil na osvědčený recept a rozhodl se prezentaci dokončit až na místě. Blížící se termín mi určitě vnukne ten správný nápad. Když nastal den D, vydal jsem se na cestu. Na jedno kliknutí jsem si objednal taxi, rezervoval hotel a nastavil upozornění na případné spoždění letu. Po cestě jsem zadal práci virtuální asistentce, zodpověděl dotazy na našem webovém chatu a uskutečnil jsem několik videohovorů. Před spaním jsem si ještě pustil BBC, abych viděl, co je ve světě nového. Dobrá, přiznávám se, byl to Netflix. A pak mi to došlo. Vždyť přece nemusí jít o velký startupový příběh nebo o technologii s potenciálem změnit svět. Ta spousta drobností měnících náš každodenní život k lepšímu může být taky dostatečně přesvědčivá. A rozhodl jsem se mluvit právě o podobných detailech, které díky technologiím vstupují každý den do našich životů. Na začátku musí být příběh, říkal i nakladatel této knihy, když jsem mu odevzdal svůj rukopis. A zase jsem měl námět k přemýšlení. Hlavou se mi honily desítky příběhů menších i větších firm, které učíme pracovat s technologiemi. Co takhle zmínit, jak jsme jednomu klientovi ukázali aplikaci, díky níž ušetřil desetitisíce korun za marketing. Nebo raději popsat, jak jsme v jedné firmě pomáhali zavádět nástroj na práci s daty a ušetřili tak zaměstnancům tři hodiny týdně. Už vím, Popíšu, jak se po našich školeních stávají ze zarytých odpůrců technologií nadšenci do mobilních aplikací, kteří jsou schopni předat své nově nabité know-how vlastním dětem. Ale který z příběhů vybrat? Našimi workshopy a transformačními projekty prošly tisíce lidí a stovky týmů. V každém z nich pracují lidé, jimž technologie usnadnily život. Pokaždé, když využijete nějakou aplikaci v telefonu, píšete krátký příběh, když si přes aplikaci Rohlík.cz objednáte jídlo, ušetříte hodinu času, kterou místo nákupů můžete věnovat svým blízkým. Když si na jedno kliknutí objednáte hotel na poslední chvíli, ušetříte stovky korun, které můžete darovat na charitu. Když pošlete fotku svých dětí do rodinné skupiny v aplikaci WhatsApp, potěšíte tím své rodiče i prarodiče. A přesně v tom spočívá krása technologií. Umožňují nám psát každý den desítky příběhů a jen na nás záleží, jaké konkrétně budou. V biznesu to funguje dost podobně. Technologie umožňují firmám i jejich zaměstnancům vytvářet neuvěřitelné věci. Marketingoví specialisté díky nim získávají nové zákazníky. Obchodníci virtuálně prodávají své výrobky lidem z celého světa. Personalisté mohou jejich prostřednictvím usnadnit zaměstnancům práci, manažeři zase komunikaci v týmu. A tak bych mohl pokračovat. Proč to ale nejde tak jednoduše jako v našem soukromí. Proč se v práci setkáváme s tolika potížemi a nedokážeme využít plný potenciál digitálního světa? To je věc, která mě fascinuje a které jsem zasvětil většinu své dosavadní praxe. V této knize najdete řadu praktických typů na užitečné aplikace i na jejich využití v praxi. Nebudeme se ale bavit jen o samostatných nástrojích, těch existuje bezpočet a není v možnostech této knihy je popsat. Navíc se neustále mění, zanikají a tisíce nových naopak vznikají. Čím víc jich znám, tím víc si uvědomuji, že dokážou vyřešit téměř jakoukoliv potřebu. Ne nadarmo si společnost Apple zaregistrovala ochranou známku na frázi There's an app for that. Volně přeloženo, i na to je nějaká aplikace. Proto se spíše dozvíte, jak technologie objevovat, jak je správně využívat a jak díky nim zajistit úspěch sobě i firmám, v nichž pracujete. Svět 4.0. Nebo ne? Digitalizace. Digitální inovace digitální transformace. Tyto termíny se stále častěji objevují v médiích, na konferencích i na firemních poradách. Média uvádějí senzační příběhy firem, které své zaměstnance nahradily umělou inteligencí, řidiče samoředitelnými vozy a prodavače v obchodech roboty. Podnikatelé v technologiích vidí v těchto trendech obchodní příležitost a nevynechají jedinou šanci, aby jejich význam nezdůraznili. Analytici předpovídají, že už za čtvrt století bude v České republice automatizována více než polovina pracovních míst. Může se zdát, že důležitější téma neexistuje a že všechno je dnes 2.0, 4.0 nebo dokonce 5.0. Konzultační firmy proto zavětřily novou kořist a začaly vytvářet ještě obsáhlejší strategie a analýzy. Sponzorují konference o technologiích a nadšeně mluví o spolupráci se startupy. Otevírají inovační centra, jejichž prostřednictvím se snaží dokázat, že sami ještě nepatří do starého analogového světa. Technologické firmy vydávají případové studie, představují technologie budoucnosti a dokola omílají příklady, s jejichž pomocí se snaží prodat své produkty a služby. <hým> Má to však jeden velký háček. V protikladu k tomu, co slýcháváme v médiích, dnes zažíváme nejnižší růst produktivity za posledních 120 let. Stejně tak se nenaplňují vize odborníků předpovídající nahrazení lidské práce robotizací a automatizací, které se s železnou pravidelností objevují už desítky let. Nové technologie představují hrozbu pro celou řadu kancelářských aktivit, předpověděl významný americký ekonom a historik Robert L. Heilbronner ve svém slavném článku Zaměřeno na lidi a stroje. Mechanizace a stroje se postupně infiltrují do společnosti Nahradí víc a víc lidských aktivit a lidská práce postupně přestane být potřeba. Problémem je, že Heilbronner tato slova napsal už na podzim roku 1965. A nezdá se, že by od té doby kancelářské práce nějak ubylo a lidská práce by přestala být potřeba. Jaká je tedy dnešní realita? Manažeři vyhlašují ambiciózní digitální strategie, ale jejich zaměstnanci pracují na počítačích, které patří do starého železa. Firmy zakládají inovační oddělení, ale zakazují lidem používat běžně dostupné aplikace. Organizace procházející digitální transformací jsou plné zaměstnanců, kteří si nedovedou poradit s tak jednoduchou věcí, jako jsou videohovory. Spolupráce drtivé většiny firem stále probíhá přes e-mail. Polovinu svého pracovního času trávíme na nesmyslných schůzkách a že by IT oddělení zapracovalo nějaký logický systém, který lidem opravdu zjednoduší práci? Hm. To už je často úplná sci-fi. Kde se vzal takový rozdíl mezi mediální realitou a naší každodenní zkušeností? Jak je možné, že si všichni uvědomují potřebu zásadní technologické změny, ale jen málo kdo ji dokáže prosadit? Proč některé firmy přicházejí s úspěšnými inovacemi, zatímco jiným nefungují ani jednoduché mobilní aplikace? Koronavirová pandemie ukázala, že to jde. Osobní schůzky se proměnily ve videohovory, lidé začali pracovat z domu, firmy se naučily prodávat online. Je trochu smutné, že digitalizaci ve firmách nenastartovali jejich majitelé či ředitelé, ale miniaturní virus, který zastavil svět a donutil mnohé k akci, k níž se měli odhodlat už dávno. Připravte se na nový způsob práce. V posledních letech jsem vedl desítky manažerských workshopů, stovky konzultací i strategických diskusí o budoucnosti nejvýznamnějších českých podniků. Naše firma se podílela na projektech zaměřených na digitalizaci v malých rodinných firmách, stejně jako v mezinárodních korporacích typu Škoda Auto, ČSOB, Innoji, T-Mobile, Henkel, Sodexo, Zeppelin nebo GlaxoSmithKline. Našimi rozvojovými programy díky tomu prošly deseti tisíce lidí ze všech možných oborů. Co všechno tyto zkušenosti spojuje? Hm? To, že nejde o samotné technologie, ale o lidi, kteří s nimi umějí pracovat a kteří dostanou příležitost, aby je mohli opravdu použít k práci. Díky této knize se dozvíte, jak se připravit na budoucnost a jak využít technologie na 100%. Na příkladech konkrétních firm si ukážeme, že digitální transformace není nic mystického, že v ní nejde ani tak o technické znalosti, ale hlavně o lidi a jejich potřeby. Technologie jsou jen prostředkem k úspěchu. Nebudu mluvit o nic neříkajících buzzwordech. Místo nich vám představím desítky příkladů z vlastní konzultační praxe, ale i z každodenní praxe našich zákazníků a partnerů. Uvedu typy na spoustu užitečných a zajímavých technologií, od mobilních aplikací přes počítačový software až po různé internetové služby. K našim zákazníkům sice patří hlavně firmy, ale spoustu podnětů pro zvýšení pracovní efektivity v knize určitě najdou i nezávislí profesionálové nebo třeba studenti, kteří se na svou kariéru teprve připravují. Žijeme v době, kdy hlavní rozdíl mezi průměrnou a skvělou firmou není dán tím, jaké technologie využívají. Ty dnes máme k dispozici všichni a bez omezení. Úspěch nebo neúspěch v biznesu bude záviset na schopnostech zaměstnanců využít technologie k řešení problémů svých zákazníků a k tvorbě hodnoty. Samotné know-how, které kniha obsahuje, ale k úspěchu nestačí. Digitální transformace vyžaduje změnu myšlení, nové kompetence, Disciplínu a osobní odvahu to vše uplatnit v každodenním životě. Jestliže vedete tým, budete muset prokázat silný leadership, abyste dokázali změny prosadit a zavést. Neměla by vám chybět ani motivace. Digitalizace přináší nové obchodní příležitosti, klienty nadšené vašimi produkty a nakonec i to úplně nejdůležitější spokojené zaměstnance, které práce vnitřně naplňuje, takže podávají nejlepší možný výkon. Hm, nebojte se. Uskutečnění digitální transformace nevyžaduje ani znalost programování, ani spoustu peněz. Právě naopak. Věřím, že cesta k digitální budoucnosti může začít i s aplikacemi za pár set korun měsíčně. A nový způsob práce či podnikání vás nemusí stát vůbec nic. Tohle vám ale žádná velká konzultační firma neřekne. Doufám, že na to díky této knize přijdete sami. Kapitola první. Výzvy budoucnosti. Přizpůsobit se nebo... Pokud je rychlost vnějších změn větší než schopnost firem měnit se zevnitř, konec je blízko. Jack Welch Začátkem roku 2018 jsem seděl na přednášce, na níž výkonný ředitel jedné významné české firmy mluvil o důležitosti digitalizace. Ukazoval, jak technologie mění svět kolem nás a zdůrazňoval, že pokud se firmy nezmění, za pár let už možná nebudou existovat. Uvedl známé příklady firem Kodak a Nokia, které už takový osud postihl. A dodal, že více než 40% firem umístěných v žebříčku Fortune 500 z něj do deseti let zmizí. Nevím, nakolik je tato statistika reálná, ale zaujalo mě něco jiného. Za prvé to, že se nemusí změnit firmy, ale lidé v nich. A za druhé to, že se moc nevysvětluje, proč je to nutné. Když se podíváte na podstatu probíhajících změn, zjistíte, že firmy neničí ani tak konkurence, jako spíš neschopnost inovovat a také využívat už existující technologie k tomu, aby dokázaly splnit nové potřeby svých zákazníků. Taxikářský biznis nelikviduje Uber, ale drazí a nepoctiví taxikáři. Hudební průmysl nezničí iPod, ale příliš komplikovaný a drahý způsob pořizování hudby. Klasické obchody neohrožuje Alza ale nekvalitní zákaznický servis a nedostatečná nabídka produktů a služeb. Změny související s technologiemi vyplývají z toho, že se měníme my, lidé. Samotné technologie pak nejsou cílem transformace, ale jejím prostředkem a nástrojem. Jsou švýcarským nožem se spoustou různých funkcí, který můžete promyšleně a efektivně využít podle potřeb svých zákazníků, kolegů nebo celé firmy. To ale na oné přednášce nezaznělo. A nezaznívá to téměř nikdy. Přitom jde o jeden z nejdůležitějších principů digitální transformace. Jak digitalizace mění naše zákazníky? Objevují se nové komunikační a prodejní kanály. Stále více lidí vyhledává informace a zboží přes internet. Není divu, je to jednoduché, pohodlné a levnější než nakupování v kamenných obchodech. Jako konzumenti máme stále víc nákupních možností a to z pohodlí vlastního domova. V roce 2018 činil celosvětový objem online nákupů 2,8 bilionu dolarů. V roce 2021 už má podle odhadů dosahovat 4,8 bilionu. Na tento překotný vývoj nejsou tradiční firmy obvykle připraveny. Do nedávna brali internet jen jako jeden z dalších prodejních kanálů jako doplněk kamenných prodejen nebo návštěvy obchodníka. Online prostředí ale vyžaduje zcela jiný přístup, a to zejména s ohledem na jeden velmi podstatný detail: digitální uživatelskou zkušenost. Lidé chtějí dobrou uživatelskou zkušenost. Zkoušeli jste někdy fungovat s iPhonem a pak s nějakým levným telefonem? Nebo nakupovat na Alze a pak v nějakém horším e-shopu? Nesrozumitelný formulář, nefunkční tlačítko nebo nutnost zadávat stejnou informaci vícekrát to všechno může vypadat jako nepodstatný detail. Ale právě kvůli tomuto detailu zákazníci raději odcházejí tam, kde považují uživatelskou zkušenost za jednu z hlavních priorit. Pokud biznis přirovnáme k večírku, pak zákazníci jsou pozvaní hosté. Dobrý hostitel se neustále snaží zlepšovat každý detail tak, aby jeho hosté byli na párty opravdu spokojeni a chtěli přijít znovu. Ptejte se sami sebe. Jsou naše digitální produkty večírkem, který si lidé rádi zopakují? Objevují se nové digitální produkty a služby. Guru moderního managementu Peter Drucker vyslovil jednoduchou, ale velice silnou pravdu. Biznis to jsou peníze ostatních lidí. Základní otázkou tedy je, kolik lidé utratí u vaší firmy a za co. Část této útraty totiž přechází do digitálního prostředí, Schválně, zkuste si spočítat, kolik jste utratili za chytrý telefon, počítač nebo tablet. Kolik platíte měsíčně za digitální služby typu Spotify nebo HBO. A kolik tradičních produktů si můžete koupit či objednat na webu. Pojištění, mobilní volání, energie, taxi, hlídání dětí a tak dále. Digitální produkty a služby skýtají obrovskou obchodní příležitost. Proč hledat nové zákazníky pro stávající produkty, když můžete vymýšlet nové produkty pro stávající zákazníky? S novými digitálními produkty a službami často přichází i změna obchodního modelu a jeho fungování. Firmy, které nový software dříve dodávaly na CD, dnes nabízejí pravidelné online aktualizace a měsíční předplatné. Další dávají své služby k dispozici zcela zdarma, výměnou za vaše data nebo za to, že si u nich koupíte něco navíc, případně kliknete na jejich reklamu. Problém nových podnikatelských modelů ale spočívá v tom, že mohou kanibalizovat nebo dokonce úplně zničit stávající ziskový model, což krásně dokládá příběh programátora Jana Kouma. Ten na jednom veřejném diskuzním fóru v roce 2009 zveřejnil zprávu, že právě spustil aplikaci určenou pro komunikaci s přáteli. Napsal, že se jmenuje WhatsApp. A s usmívajícím se smajlíkem k tomu přidal Chytrý, že? Přitom podobnou aplikaci mohla koupit nebo vyvinout jakákoliv telekomunikační firma. Dokážete si ale představit, jak se nějaký manažer postaví před svého nadřízeného a začne nadšeně prezentovat nápad, který může zničit současný ziskový model firmy? Americký podnikatel a vizionář Peter Diamandis k tomu chytře poznamenal, že pokud chcete vymyslet nový obchodní model, který změní váš stávající, musíte mezi svými zaměstnanci najít ty nejchytřejší a nejdrzejší a dát jim za úkol firmu zničit. Podobnou zprávu pak najdete i v brožurce společnosti Facebook určené novým zaměstnancům. Jestliže sami nepřijdeme na způsob, jak zničit Facebook, udělá to za nás někdo jiný. Existuje mnoho firm, které obchodní model měnit nemusí. Stačí, když budou svým klientům poskytovat prvotřídní produkty a služby. Neznamená to ale, že by se výše naznačenými tématy neměly zabývat. Online komunikaci, objednávky přes internet i další digitální služby využívají zákazníci čím dál častěji, ať už podnikáte v jakémkoliv oboru. Jak digitalizace mění naší práci? Aby vaše firma fungovala, Musí už dnes využívat celou řadu technologií e-mail, informační systémy, CRM, mobilní aplikace a mnoho dalších. Tento ekosystém je však stále komplikovanější a roztříštěnější a vy musíte vynakládat větší množství energie, abyste s ním drželi krok. Čím víc vás ve firmě je, tím víc musíte pracovat nejen se samotnými technologiemi, ale také s tím, jak jsou propojeny s vašimi týmovými dohodami a jejich dodržováním. A to bývá často náročné. Když jsme jedné významné české výrobní firmě ukázali, jak lze díky sdíleným dokumentům zjednodušit systém spolupráce, byli její zaměstnanci nadšení. Už žádné přeposílání tabulek e-mailem, konec nesmyslného dohledávání informací v nekonečné změti mailů. Nadšení ale pohaslo ve chvíli, kdy se ozvalo IT oddělení a využití sdílených dokumentů zakázalo s tím, že technologie, přestože ji využívají miliony firm po celém světě, představuje bezpečnostní riziko. Následující jiskřící konverzace krásně ukazuje, jak jsou na tom mnohé firmy s digitalizací doopravdy. Dobrý den, pane XYZ. Právě z důvodu, že jsou data nahrávána do cloudu, nejsou tato řešení ve XXX podporována z důvodu možného úniku dat, Google Drive Docs, etc. Takže pokud chcete opravdu tuto možnost povolit, tak vám nabídnu ještě jednu možnost, a tou je dvojtečka. Za prvé, napsat interní sdělení kde adresátem bude vedoucí oddělení XY. Za druhé, v tomto sdělení musí být uvedeno URL adresa nebo kategorie uživatele, pro které je zpřístupnění žádáno a zdůvodnění. Za třetí, toto interní sdělení musí být podepsáno vedoucím první linie řízení, dvoupísmenkový vedoucí. Za čtvrté, žádost dále posoudí oddělení YYZZ a XX s pozdravem, etc. Asi si dokážete představit, jak frustrovaní byli lidé, kterých se dané rozhodnutí týkalo. Zkuste se zamyslet nad tím, jaké máte ve firmě digitální prostředí. Jak vypadá váš počítač? Jaké aplikace využíváte? V jakém prostředí pracujete? Je moderní nebo zastaralé? Pokud trávíte se svým počítačem nebo telefonem větší množství času, můžete říct, že si ten čas užíváte? Téměř všichni podnikatelé se potýkají s výzvou vytvořit prostředí, v němž budou lidé pracovat rádi. A často nejde jen o samotné technologie. Změnit se musí i způsob, jakým s nimi lidé pracují. Manažeři se potřebují neustále sami sebe ptát, jak lidem zjednodušit práci a snížit frustraci z toho, co nefunguje. S novými generacemi kancelářských aplikací se firmám otevírají zcela nové možnosti, jak skokově zvýšit kvalitu spolupráce a s tím související spokojenost zaměstnanců. Firmy potřebují vytvářet kvalitní digitální projekty. Proto se na vzniku nových digitálních produktů podílí stále víc a víc lidí. Personalisté přicházejí s inovacemi pro zaměstnance, obchodní oddělení s aplikacemi pro obchodníky a pozadu nezůstávají ani marketing či finance. Aby tyto projekty fungovaly, musí lidé získávat zcela nové kompetence, tak aby sami mohli přicházet s dobrými nápady a uvádět je do praxe. Jinak riskujete, že budete vytvářet podprůměrné digitální projekty, které uživatelé nebudou chtít používat, případně vás budou stát daleko víc času i peněz. Klíčovou součástí úspěchu jsou inovace. Budu-li v této knize mluvit o inovacích, mám na mysli především inovace digitální. Tyto inovace nám mohou neuvěřitelně pomoci při řízení firmy, zjednodušení procesů a nastavení systémů, umožňujících dosahovat lepších výsledků s menším úsilím. Hm. Vedle toho potřebujeme inovovat naše produkty a služby. Bez inovací se v budoucnu zkrátka neobejdeme. Schopnost inovovat nezáleží na tom, zda máte nápady, těch má každý spoustu, ale na tom, zda je umíte realizovat. Vaším cílem by tedy mělo být vytvoření takového prostředí, které umožní lidem přicházet s nápady, testovat je a uvádět do praxe. Bez nutnosti vymýšlet složité projekty a prezentace, abyste přesvědčili management, že právě tato inovace má dostat šanci nezávisle na tom, co vám radí experti, vaši zaměstnanci vědí nejlépe, co byste měli vylepšovat, a tedy inovovat. Otázkou zůstává, jak jim dát prostor a naučit je tyto nápady realizovat. Výzev s nimiž se musíte popasovat je samozřejmě daleko víc. Od nedostatku talentů přes rostoucí globální konkurenci až po neustálé změny na trhu. A i když právě technologie nabízejí skvělá řešení, jak se s těmito výzvami vypořádat, nejdříve musíte překonat bariéry existující v téměř každé organizaci. Ať už se jedná o malou rodinnou firmu, nebo o globální korporaci. Kapitola druhá. Bariéry digitálního rozvoje. Překážky jsou ty hrozné věci, které vidíte, když se přestanete dívat na své cíle. Henry Ford. Nedávno jsem diskutoval s jedním vysoce postaveným manažerem České energetické společnosti o digitalizaci a inovacích. Jak díky nim mohou bojovat proti plítvání časem i lidským potenciálem. Jak změnit způsob práce, aby firma fungovala ještě lépe. Jak je možné, že se firmám nedaří využívat technologie tak, jak bychom si představovali? Z této diskuse jsem si nakonec odnesl tip na zajímavou knihu o pěrestrojce v Československu. Popisuje, jak naše země v 80. letech reagovala na snahy o reformu nefunkčního ekonomického systému. Možná se ptáte, co má s naším tématem společného pěrestrojka. Je to jednoduché. Digitalizace není nic jiného než změna. A stejně jako změnám politického systému se lidé i organizace brání změnám technologickým. V každé organizaci, ať už má pouhých pět členů nebo stovky poboček po celém světě, existují podobné bariéry, které brání zavádění novinek, zlepšení a jiných inovací. Z vlastní zkušenosti vím, že se nejedná o překážky technologické, protože se v drtivé většině týkají lidí, organizace práce a firemní kultury. Co nám brání v digitalizaci? Bariéra číslo jedna, zaneprázdněnost a nedostatek času. Také jste neustále busy? Nestíháte? Jste zavaleni operativou? Žijeme v digitálním světě a máme technologie a nástroje, o jakých se našim předkům ani nesnilo. I tak jsme ale pořád zaneprázdněni a nemáme čas. Neustále máme plné kalendáře, trávíme desítky hodin přesunováním ze schůzky na schůzku a pracujeme na věcech, které by počítač zvládl udělat desetkrát rychleji ubíjejí nás firemní byrokracie a nesmyslné procesy, používáme zastaralé aplikace a valí se na nás notifikace, urgentní úkoly a termíny. Pak se ale nemůžeme divit, že nemáme čas v klidu zkoušet nové technologie, uplatňovat je v praxi, nebo si jen hrát, přemýšlet a učit se. O aktivitách s vysokou přidanou hodnotou vyžadujících opravdu intenzivní práci ani nemluvím. Kdy jste naposledy měli čas zastavit se a přemýšlet o tom, jak pracovat jinak? Bariéra číslo dvě: oddělení IT. Když jsem připravoval přednášku na konferenci CIO Forum zaměřenou na řešení otázek spojených s řešením firmního IT, měl jsem na jazyku otázku, s níž se setkávám téměř neustále. Je IT oddělení ve firmě tím, co digitální inovace umožňuje, nebo spíš blokuje? Ze zkušenosti vím, že odpověď lidí ze strany biznesu je jednoznačná. Blokuje. Lidé na straně IT by také odpověděli jednoznačně. Umožňuje. Udělal jsem si malou anketu na Twitteru a odpověď byla opět jednoznačná. 73 uživatelů vnímá oddělení IT jako prvek, který inovace blokuje. Bariérou však není pouze tento postoj vůči ITákům, ale fakt, že oddělení IT za to v drtivé většině případů vůbec nemůže. Spolu se stále se rozvíjejícími digitálními výzvami, požadavky na nové technologie s nutností udržovat desítky až stovky systémů, s neustále narůstajícími kybernetickými hrozbami a ne zcela adekvátními investicemi do informačních technologií, mají totiž pracovníci IT před sebou koktejl, jenž slibuje spíše bolest hlavy, než účast na výše zmiňované párty. Přitom právě na oddělení IT leží budoucnost biznesu. Inovace interních systémů, připravenost na propojenou ekonomiku nebo moderní technologie jako cloud či internet věcí budou vyžadovat trochu jiné IT oddělení, než jaké máte ve vaší firmě nyní. Kromě toho je zapotřebí, aby spolu začala lépe spolupracovat i další oddělení. Rozumí si vaše IT s vaším biznesem? Rozumí si váš biznis s vaším IT? O diskuzích na téma digitalizace, při nichž polovina lidí nevěděla, o čem se bavíme, bych mohl vyprávět hodně dlouho. Pro efektivní spolupráci s oddělením informačních technologií je víc než kdy jindy důležitá empatie, komunikace a správné nastavení spolupráce uvnitř firmy. Oddělení IT se nesmí stát místem, které nemá nikdo v organizaci rád a zaměstnanci je raději obcházejí, jak se to dnes běžně děje. Lidé z biznesu musí rozvíjet své digitální kompetence tak, aby se stali relevantními partnery IT a mohli pracovat na zásadních projektech společně. Bariéra číslo 3 Rozpor mezi agilitou a stabilitou. Nový agilní způsob řízení projektů je nyní hlavní prioritou pro všechny naše korporátní klienty, automobilkami počínaje a telefonními operátory konče. Jak se dozvíte v kapitole Agilní organizace, důvodů je celá řada, od zefektivnění komunikace mezi lidmi přes rychlejší doručování nových projektů až po snahu o vyšší zákaznickou spokojenost. K těm nejdůležitějším však patří schopnost reagovat na změny kolem nás. Problém ovšem spočívá v tom, že vaši nadřízení, jejich nadřízení a v konečném důsledku i samotní akcionáři vyžadují něco jiného než agilitu a změnu. Vyžadují stabilitu, předvídatelnost a plánování, ideálně bez velkých změn a překvapení. Schrňme si hlavní rozdíly mezi tradičním a agilním přístupem. Tradiční přístup je vnímán jako bezpečnější. Symbolizují ho slova jako pořádek, stabilita Předvídatelnost, plánování, direktivní řízení a efektivita. Oproti tomu agilní přístup je obecně vnímán jako riskantnější. Symbolizují ho pojmy jako organizovaný chaos, změna, přizpůsobivost, proces učení, důvěra v rozhodování lidí a nastavování správných priorit. Manažeři pracující agilně neřídí výsledky, ale prostředí, v němž tyto výsledky vznikají. Firma ovšem musí mít nějaké cíle a ty pak plnit. Agilně řízené projekty nejsou plánovány do sebe menšího detailu. Před jejich schválením je však často tento detail vyžadován. Cítíte tu nerovnováhu? Akcionáři nemají rádi změny a překvapení, i když jde o pozitivní překvapení. Když se Martinovi Voglovi, výkonnému řediteli pojišťovny AXA, gratuloval k vysokému překročení plánu, vysvětlil mi, že to není úplně dobrá věc, pokud se realita od plánu výrazně odchyluje, majitel firmy může nabít dojmu, že manažeři nemají biznis úplně pod kontrolou a že další rok může dojít k podobnému výkyvu, ale na druhou stranu. Právě proto je daleko žádanější ona stabilita. A i když se s agilním přístupem nemusí vylučovat, taková změna přístupu vyžaduje změnu myšlení na obou stranách. Jak zajistit rovnováhu mezi plánováním a dostatečnou flexibilitou svého podniku, si povíme v kapitole Agilní organizace. Mezi překážky patří například neznalost managementu. Přiznejme si to. Čím jsme starší, tím víc přestáváme rozumět tomu, jak digitální svět funguje a jak se v něm chovají nastupující generace. Čím víc pak této oblasti nerozumíme, tím hůř o ní můžeme rozhodovat. Podle studie KPMG činil v roce 2017 věkový průměr člena představenstva ve firmách z indexu SP téměř 63 let. Tito lidé sice znají svou práci a mají velké zkušenosti s řízením firm, ale v oblasti technologií se mohou setkávat se zcela novými výzvami. Zvláště v případě, kdy mají rozhodovat o digitální strategii firmy nebo investicích do IT. Problémem přitom nemusí být samotný věk, ale spíše nechuť porozumět digitalizaci, vnímat nové potřeby zaměstnanců a uvědomovat si důležitost takových věcí, jako je zákaznická zkušenost nebo schopnost experimentovat. Jestliže patříte mezi lídry, musíte být daleko otevřenější než kdy jindy. To, že nemáte rádi sociální sítě, neznamená, že by je vaše firma neměla využívat. To, že vám nedělá problém vyřídit všechno po telefonu, neznamená, že to nedělá problém i vašim zákazníkům. To, že máte raději firemní reporty na papíře, neznamená, že by vaše firma neměla využívat nástroje datové analýzy. Pokud si toto neuvědomíte, budete stále větší bariérou v digitální transformaci vaší společnosti. Další překážkou může být nedostatečné využití informací a dat. Rozhodování na základě intuice a vlastního úsudku je nejpřirozenějším způsobem řízení firmy. Ti nejlepší podnikatelé a manažeři zkrátka znají svůj biznis a umějí se rozhodovat relevantně podle toho, co znají a co jim velí intuice. Nová doba ale vyžaduje daleko větší schopnost pracovat s daty a využívat je ve svůj prospěch. Zastaralé firemní reporty, využívání starých nástrojů na datovou analytiku nebo absence datových dovedností napříč firmou zkrátka nemohou v novém světě obstát. Všímáte si, kolik firm mluví o tom, že chtějí využívat Big Data? A stejně pořád všichni pracují v Excelu. A v neposlední řadě je na škodu i nedostatek digitálních talentů, lídrů a rebelů. Bude to znít jako kliše, ale žádná transformace se neobejde bez digitálně gramotných a schopných lidí. V digitálním světě ale samotné schopnosti nestačí. Potřebujete odvážné lidi i lídry, kteří provedou své týmy dobou plnou turbulentních změn. Lidi, kteří se nebojí pohybovat na hraně korporátních pravidel, nebo ji někdy lehce překročit proto, aby dotáhli rozpracovanou myšlenku nebo dokončili důležitý projekt. Inovátory? Rebeli? Pankáče! Lidi, kterým dáte dostatek důvěry, aby vám s digitální transformací pomohly. Takoví lidé dokážou dotáhnout digitální projekty a inovace až do konce, bez ohledu na interní komplikace. V životopisu Ilona Maska najdete skvělý příběh popisující problémy s rychlostí internetového připojení ve společnosti SpaceX. Nesledujete-li svět inovací, je to právě ta firma, která umí vyslat rakety do vesmíru tak, aby se vrátili na Zem a sami dokázali přistát, takže žádná garážovka. Musk popisuje, jak se jednou v noci neoficiální tým z IT oddělení vydal s vysokozdvižnou plošinou do ulic a natáhl optický kabel internetového připojení do jednotlivých budov SpaceX. Dovedete si něco takového představit ve vaší firmě. Nedůvěra vůči zaměstnancům Možná jste zaznamenali silný vzestup inovačních agentur nebo firem nabízejících inovace na klíč. Možnost nakoupit inovaci představuje pro mnoho firm velmi jednoduchou cestu, jak rychle nastartovat digitální projekty, často mimo struktury dané firmy. V některých případech to dává smysl. V jiných jde spíšen olenost lenost manažerů zpracovat projekt vlastními silami. Problémem těchto projektů je však následné začlenění do stávajících firemních procesů, stejně jako negativní dopad na zaměstnance. Jak se asi cítí, když nemohou uplatnit vlastní nápady a učí se pracovat s inovacemi, které jejich zaměstnavatel nakupuje zvenku? Firmy pořizují drahé studie od konzultačních firm, přitom všechno, co potřebují, už ve firmě mají. Ještě se mi nestalo, aby se na našich inovačních workshopech neobjevilo tolik zajímavých nápadů, že by se z nich dalo čerpat po další roky. Scott Adams, autor známých parodujících příběhů o Dilbertovi, tento problém skvěle vyjádřil v jednom ze svých komiksů. Ten zachycuje probíhající poradu, na níž vedení firmy probírá téma inovací. Šéf. Potřebujeme zastřešující strategii, která podpoří naše inovace. Dilbert. Nebo bychom mohli přestat dusit inovace, které už lidi ve firmě dělají? Šéf. To je nejhloupější věc, co jsem kdy v životě slyšel. Úspěch. Poslední a možná nejdůležitější bariérou digitální transformace je úspěch a dobrá ekonomická situace, kdy biznis šlape jako hodinky, firmy mají skvělé výsledky, dosahují stanovených cílů a všichni jsou spokojení. V takovém období chybí motivace pustit se do jakýchkoliv větších změn. Nikdo nenavrhuje investice do inovací s významnějším dopadem, jenže často nedohlédneme dál než na konec čtvrtletí nebo fiskálního roku. Budoucnost je daleko, tak co měnit, když to funguje? Problémem však je, že kolem vás stále vzniká spousta nových, technologických, inovativních firem. Firem připravených zahryznout se do vašeho koláče. V některých segmentech si ukousnou trochu, v jiných berou téměř všechno. A můžete si být jistí, že jejich motivace je daleko, daleko větší než ta vaše. A to se bavíme o amerických a evropských firmách nikoli o azijských tigrech, jako jsou společnosti Alibaba nebo Tencent. Jestliže v evropských firmách vane inovační vánek, v azijských zuří hurikán páté kategorie. Hm, tím to ale nekončí. Bariér digitálních inovací a digitalizace se najde celá řada. Od nedostatku motivace přes osobní obavu ze selhání až po firemní kulturu trestající jakékoliv pochybení. Určitě je vidíte i vy, ať už pracujete kdekoliv. Všechny uvedené bariéry však mají jedno společné. Většinu z nich lze překonat s tím, co už ve firmě máte. S vašimi lidmi. Buďte hot a připravte se na budoucnost. Technologie se rozvíjejí daleko rychleji, než se jim lidé i organizace stačí přizpůsobovat. Čím je vaše firma větší, tím déle adaptace trvá. O veřejné správě nemluvě. Než se stačíme nějakému trendu přizpůsobit, už je zastaralý. Proto je stále těžší předvídat budoucnost. Nevíme, jak bude vypadat náš trh. A zákazníci za pět, deset nebo patnáct let. Hm, můžeme jen hádat. Jedno ale udělat můžeme. Dobře se na budoucnost připravit. Ať už jde o nás samotné, organizaci v níž pracujeme, nebo technologie, které se naučíme používat. Pokud budete rozvíjet tyto tři úrovně, které ovlivňují váš svět, budete připraveni na budoucnost, ať už bude jakákoliv. Dovedete se přizpůsobovat změnám, které přicházejí se stále větší intenzitou a rychlostí? Můžeme říci, že tyto změny už nikdy nebudou tak pomalé jako dnes. Kdy jindy bychom na nich tedy měli pracovat? Hot. Humans, lidé, organizations, firmy, technologies, apps. Ve firmě, která je hot, pracují lidé, kteří umějí využívat technologie a zavádět nové způsoby práce. Formální i neformální lídři, schopní vést své týmy v digitální době. Firma, která je hot, využívá technologie, které jí umožňují odstranit rutinní práci a rozvíjet její biznis. Jsou to technologie, které pomáhají jednotlivým lidem a týmům k naplňování strategie a dosahování obchodních cílů. Firma, která je hot, je plná týmů, které jsou schopné efektivně spolupracovat, přicházet s inovacemi a vytvářet takové digitální produkty a služby, které dlouhodobě přinesou udržitelný biznis. Být hot znamená být připraven na budoucnost, na trhu práce nebo v digitální ekonomice. Znamená to schopnost přizpůsobit se novým podmínkám a využívat všechny příležitosti s tím spojené. Znamená to schopnost využívat technologie k čemukoliv právě potřebujete. Ať už jde o zvýšení zisku, snížení frustrace z práce nebo o snahu změnit svět k lepšímu.